Já vás vítám u pořadu Ekonomáci na kafičku s dnešním hostem Danou Chrastilovou, která je učitelkou dějepisu. Dobrý den. Dobrý den. Já se chci na začátku zeptat, proč jste si vybrala zrovna ekonom, jak jste se k němu dostala vůbec? Školu ekonom a upřímně na inzerát, když jsem se ve třetím ročníku na vysoké škole hledala nějakou praxi, tak mi tam v učitelských novinách vyběhlo volné místo učitele dějepisu. Jste ráda, že jste si vybrala zrovna tuhle školu? Jsem moc ráda, že jste si vybrala tuhle školu. Moc se mi tady líbí. Tady jsou báječní žáci, takže skvělý. Jaká vám připadá celková atmosféra u nás na škole? Já jsem tady 4 hodiny týdně a připadá mi jako přátelská, skvělá. Občas jsou děti naštvaný nebo někdo na chodbě, ale to je asi normální. Máte odsud už nějaký dobrý a špatný zážitek po případě? Tak pro mě příjemný zážitek jsou určitě studenti, to jste zrovna vy. A je to pro mě vlastně nová zkušenost. Nová zkušenost, kde já učím. Já jsem učila 25 let dospělí lidi, učila jsem malé děti a vlastně střední školu jsem nikdy neučila. Takže pro mě jste úplně první studenti středního ročníku a ještě první studenti dějepisu. Takže já jsem úplně nadšená. Takže já se rovnou zeptám, když jste učila skoro všechny věkové kategorie, tak co vám připadá tak nejlepší? Asi se mi hodně líbí ten váš věk, prostě ta, jako ten adolescence. Prostě tak, je to takový ten vstup před vysokou školou, tak nějak ten věk, kdy ještě mám pocit, že vás můžu ovlivnit, ale zároveň už jste dospělí, že už se s vámi můžu bavit prostě na té úrovni dospělého člověka. A mě třeba osobně připadá těžký, jak zvládnete skloubit studovat vysokou školu a zároveň učit takhle. Jak vám to vychází třeba časově? Špatně. Dost často přejíždím, že mám třeba jenom půl hodiny mezi fakultou na UJEPu a školou tady, takže jako někdy je to trošku náročný, takže buď musím volit, že odejdu dřív z fakulty, abych byla tady včas, a nebo když jsem měla třeba testy nebo zkoušky, takže se omluvím, odcházím 5 minut dříve odsud. Tak je to takové náročné. Já vás poprosím, jestli byste nám řekla, co vlastně přesně studujete. Já studuju na UJEPu, což je teda v Ústí fakulta, studuju obor učitelství historie pro střední školy. Takže opravdu přesně to, co vás učím, tak to teď dokončuju. A ještě se ptám, když teda učíte dějepis, co vám přijde jako nejzajímavější téma celkově? Pro mě v dějepisu nebo pro mě v historii určitě nejzajímavější je 20. století, období válečné, a potom normalizace, 70. a 80. leta za normalizace. V zásadě mi jde o bezpráví, o to, aby se to neopakovalo, takže ty témata. A máte třeba nějakou oblíbenou osobnost z historie, dá se říct? Určitě, ale to nebude odpovídat tomu 20. století. Moje oblíbená osobnost je Sokrates. A potom ve 20. století hodně jsem měla ráda, mám ráda Václava Havla. Je to pro mě osobnost, jakoby vzorem, byl to umělec, jako jsem já, a zároveň intelektuál a dokázal, myslím, že pro naši zemi udělat hodně. Říkal jste, že pan Havel byl umělec, tak se chci zeptat, v čem jste přesně umělec vy, že se tak k němu přirovnáváte. Já mám vystudovanou UMPRUM, obor sochařství, restaurování dřeva, a celý život vlastně od nějakých svých 14 let jsem byla ten umělec a jsem. A teprve, když mi vyrostly děti, tak jsem se rozhodla, že si do svého života přidám ještě jeden obor, že si vystuduju historii, abych pochopila všechny souvislosti. No, přijde zajímavé, máte nějaký oblíbený svůj projekt, třeba jestli byste ho mohla popsat nějak? Určitě, stačí se podívat třeba na stránky sochařka.cz, to jsou moje stránky, a je tam, dělám výstavy po celé republice, mám svoji skupinu studentů, se kterými vystavujeme, a zároveň tam máme i nějaké vystoupení, třeba vždycky hudební, nebo nějaké těleso, které třeba z uměleckých škol se snažíme pomáhat. Někdy to máme jako dobročinné, jako spolky, aby to, co se prodá, tak se prostě dá na dobročinné účely.
Takže ty studenty jsem měla právě spíš vždycky z uměleckých kruhů. Přijde mi zajímavé, jak jste se dostala k věci, jako je sochaření, že mi to přijde takový netradiční obor, tak jak jste se k tomu vlastně dostala a jakou charitu jako podporujete svou činností? Sochařina pro mě byla něco, co je mi vlastní, protože můj tatínek byl sochař a maminka je malíř. Táta je teda po smrti už více jak 20 let. Takže já jsem se vystudovala sochařinu a zároveň jsem dělala malbu. Takže dělám vlastně obojí. A podporovali jsme Kapku naděje, podporovali jsme neslyšící, protože jedna z našich studentek nebo z mých studentek, Lenka, je částečně neslyšící, takže ona má spousty přátel v těchto kruzích a občas nějaké ty výstavy jsou tímto směrem. Takže jste se vlastně zhlédla v rodičích, kteří byli taky umělci, se dá říct. No, na ta moje cesta byla taková jako zajímavá v tom, že já jsem měla ráda matematiku a vyhrávala jsem taky ty olympiády matematické, které byly prostě v té době. A mý rodiče prostě prohlásili, že já matematiku nikdy dělat nebudu, že musím být umělec jako oni. Takže asi obráceně než bývá. A takže jsem potom šla po 8. třídě, protože za mě ještě to byly v 80. letech, se končilo 8. třídou, tak jsem šla na střední umělecko-průmyslovou školu. Dá se říct, že mám práce vlastně maminky a tatínka dala jako hodně do toho uměleckého života? Určitě, určitě jako velký základ. Jako v tom, že jsem měla první výstavu už ve 14 letech. Máte pocit, že všichni vaši známí a všichni kamarádi jsou umělci. A já jsem až tak nějak do 20, do 21 let bych řekla, že jsem žila v domnění, že všichni lidi rozumí umění a všichni milují umění. Jo, jak je to celá rodina, jak jsou to prostě všichni lidé, tak byl to hezký svět. Já jsem měla stejný podobný vztah od dětství třeba i k dějepisu, který jako nyní vyučujete na naší škole. Určitě, já jsem měla štěstí na základní škole, jsem měla jednoho starého pana učitele, jmenoval se Havelka, se do dneška pamatuju, měli jsme ho jenom jeden rok, ale on nám přednášel tak sugestivně a ukazoval nám fotky a bylo to ještě za komunismu. Byl naprosto netradiční prostě člověk, který jako přednášel dějepis, pak odešel a ve mně to zůstalo. Ta láska k tomu, k té historii a k dějepisu prostě zůstala, ale nikdy jsem si nemyslela, že ho budu učit. Takže jste vlastně si splnila takový svůj malý sen, když se dá říct, vyučujete dějepis. Určitě, určitě. Já se totiž můžu povídat o věcech, které mě baví s váma. A to mně přijde jako super. Tam si máte i nějaké koníčky, kromě teda sochaření, jak jste už zmínila, dějepisu? Spousty. Asi sport. Nejvíc. Hodně sportuju, víceméně každý den. Běhám, jezdím na kole, na lyžích jsem se zranila teď. A pak hraju závodně ping-pong za Ústí nad Labem. Takže těch koníčků je víc, než se dá zvládat v životě, tak se trošku nestíhám. Litovala jste někdy toho, že jste nepokračovala v matematické dráze? Asi ne, protože jsem vlastně v ní nikdy ani pořádně nezačala. Já jsem byla na základní škole a bavily mě ty olympiády, prostě byla jsem v tom dobrá. Ale tím, že jsem na té střední škole, už byla na umělecké škole a tam je matematika první a druhý jako ročník a vlastně úplně v nízké úrovni, tak jsem toho nelitovala. Ale spíš jsem litovala toho, že jsem nešla akademickým směrem rovnou. Jo, že jsem prostě byla dlouhý roky umělec jenom a nedostudovala jsem si to, co jsem chtěla dřív. Tak já se ani nebudu tady tím, že matematika jim moc nejde, ale tady na paní učitelce vidíme, že příklad je, studujte každý, co chcete. Já vám děkuji za účast, paní učitelko. Naschledanou. Děkuji a naschledanou. A diváci, vy se těšte na další díl Ekonomáci na kafíčku se.